Jedete zpátky do špitálu? Přivezou mi sem materiál. Pracujeme teď na 3 směny. Co budete dělat po válce, až tohle to všechno skončí? Já si raději nikdy nic neplánuju. Člověk aspoň nemá pocit, že ho život podvedl, ne? Já bych chtěla do světa. Nikdy jsem neviděla moře. Tak já vás naučím plavat. Já neumím plavat. Vy jste mi nedělala ostudu? Vám?